Takže zdravím, vítáme vás u pilotního dílu podcastu Neslavný, zaměřený převážně na lidi z našeho malého města Žacléře. Než začneme s naším prvním hostem, který k nám dnes dorazil, tak bych chtěl nejdříve poděkovat lidem, bez kterých by dnešní podcast nevznikl. Je to Honza Petružálek, který se nám stará o zvuk, a je to Dominika Pospíšilová, která se nám stará o grafiku. Takže tímto bychom jim chtěli poděkovat a představil bych i sponzory, ale ono jich je tolik, že to nemá cenu teď vyjmenovávat. Takže už pojďme na našeho prvního hosta. Tak, taky zdravím lidi a chtěl bych představit prvního hosta, student Zednické fakulty v Hostinem, fotbalista, nejrychlejší stoper B třídy Královéhradeckého kraje, lamač dívčích srdcí ze Žacléře a nejenom ze Žacléře, příležitostný rapper a hlavně náš velký kamarád Radek Škrýba. Ahoj Radku. Zdravím vás všechny. Ahoj. Jak bys se představil ty, kdybys mohl? Já jsem prostě obyčejný kluk, co má rád svoje kamarády a nemá žádný starosti. Já jsem vlastně řekl, že je to podcast o lidech z Žacléře, ale ty vlastně z Žacléře přímo nejsi. No to nejsem. Jsem z Lampertic. Což je vlastně, dá se říct, Žacléř, ne? Ale není. Vlastně všechny své zážitky zažíváš v Žacléři. Studoval jsi tu školu. Vyrůstal jsem tu. Mám tu všechny kamarády nejlepší. Jo, chlapi, můžu se zeptat mi ručičko. Jo, jasně, tady se klidně kouří. Díky jasně, moc. Jasný. Respekt. A s prvním cigárem v tomhle podcastu bych asi začal úplně s prvním tématem. Zmiňovali jsme tady základku a zmiňovali jsme tvoji fakultu Hostiným. Tak nám řekni, kdo studuješ. Tak já teďka studuju to. Teďka studuju v Hostiným, že jo? Na Zedníkoj. No, teď už jsem ve třeťáku, že jo? Tak konec za chvilku, tak půl makat konečně. Takový o ničem ta škola, je to prostě dementárna. Takže jsi to nechtěl vždycky dělat? Nebyl to tvůj sen být Zedník? Tak, Zedník je dobrý, ale je to dementárna, no, prostě. Ale ono vlastně se uživíš dneska, v dnešní době tolik řemesel už není. Jsou to spíš, řekl bych, že maturita je lehčí než dřív, takže i, jak to říct, abych nikoho neurazil. No, je to lehčí se dostat na maturitní obor, takže řemesla upadají. Tak to je jasný. No, to je jeden z důvodů, proč ty jsi nastoupil na Zedníka. Tak to je jasný, peníze jsou všechno. Vůbec tenhle ten můj čas s váma tady jsou moje peníze. Akorát přicházím o peníze. Jenom říkám, že hosti nic nedostávají. Není rozpočet. Zatím, když nás budete sdílet, tak jim něco dáme. Chlapi, já to dělám pro radost tohleto. Přesně, proto to děláme pomoc. Taky. Já vás dotávám na vrchol s ním, tak nebojte. Ty? Já. Ty máš docela dost followerů na Žacléř, si myslím. Právě proto to byl důvod, proč tě vzít do prvního podcastu. Ale to mě bylo jasný, jsem na tím přemýšlel, jsem byl zrovna ve sprši, že jo? Jsi snad jediný kluk ze Žacléře, o kom to holky točí na TikTok videa, co jsem si tak všiml. A jo, tak si musíš vybudovat jako popularitu sám, že jo? To jako nepřijde samo. Prostě dřina. Já myslím, že spíš můžeš poděkovat svým rodičům za to, jak vypadáš. Ale to není o vzhledu, chlapi. Já si právě myslím, že u tebe to je z 90% o vzhledu. Jako charakter, chování. Čím větší jsi zmrt, tím víc máš volek. Tak to funguje. Takže by ses popsal jako zmrt? Já bych se popsal jako... Mám v píči prostě. Ne. My to vypípáme. A tak říkáš, že tě střední vlastně nebaví, nebaví tě, nemáš tam kamarády nebo... A kamarádů tam mám dost, každý mi tam dělá koně, takže já nevím, jako prostě je to, to prostě obyčejná škola, to nebaví nikoho. S tímhle souhlasem mě taky škola nebaví, nebo bavila mě prvák a druhá, když byla distanční a teď jak jsme ve třeťáku. Tak to je pro mě hrozný. Každý den stejný jak ten předchozí, ty vole, žádný praxe, furt učení. Prostě to sere. Ty máš aspoň dobrý, že tam máš ty praxe, víš, že prostě... Jo, tak zarábám silové tam, víš, trošku. Kolik máš? No vlastně, to asi nebudem zmiňovat, ne lidi? Takovouhle částku by nechápali lidi. asi bych to taky nezmiňoval. Co to je základka, Honzo? A nejenom základka, co střední. Ty vlastně jedinej z nás, co tady dneska sedí u toho stolu, už jsi venku. Tak jak to vidíš ty, tu dnešní, nebo jak jsi viděl ty? Chtěl bys žít dnešní, nebo to mluvím, jak kdybys byl starý prostě, ale za tebe to přece bylo trošku jinačí, už to je nějaký rok zpátky. Ta škola je podle mě horší a horší. Já bych jenom chtěl říct, že pro lidi, co mě neznají, mi 22 na 48, jak to mohlo teď vyznít. Já bych proto říkal, že nejsi tak starý. Já. Ty o tobě mluvím.
Ještě jednou, jak zněla otázka, já jsem byl strašně zaskočený s tím věkem. No jak to vidíš ty, tu školu, jak jsi to měl ty asi. To já na střední vzpomínám hrozně rád, ale když jsem chodil na střední, tak jsem měl stavy, jako jste měl, jako máte vy. Vlastně jsem si říkal, že se těším, až budu vydělávat, až budu pracovat. A ona to zase taková výhra není. Takže proto dělám tenhle podcast, abych mohl být sám sobě pánem. Přesně proto to dělám taky, takový. No. Ne, samozřejmě chceme ukázat lidem, jak se žije v Žacléři. Ale... Neděláme pro peníze, děláme za peníze. To je důležitý. Krásně řečeno, Davide. No a když teda se vrátíme ještě tady zpět na tvoji základní školu, kde jsi chodil právě tady i s Davidem, což můžeme zmínit. Na to vzpomínáš rád? Ne. Nespomínáš rád ani na základní? Nesnáším základku tady. Neměl jsi rád základku. Měl jsem tam rád pár lidí, kamarády, kamarádky občas. Ale jinak ta žacerská základka stojí fakt na piču. Ty vole, to já jsem... Co ti vadilo přesně? No. Teď už to můžeš říct, oni už nic neudělali. Však, jsou to mrtky tam všichni, nesnáším je. Jako učitelé ti vadili? No, učitelé, nebo... celkově ten jejich přístup, já bych dal kopačku na hubu všem. Ty jo, tak to jsem nečekal, takovou... jsem čekal, že budeš vzpomínat spíš na hezký, hezký věci. Ale než... když už jsme u těch nebo když se obrátíme k těm hezkým věcem, já s tebou mám dost zážitků. Třeba si pamatuju tenkrát, jak jsem měl tu zlomenou nohu a hrotili jsme se, jak jsem ti dal tu facku. A ty si to nemohl vrátit tenkrát, protože jsem měl zlomenou nohu. No, no to byly krásný zážitky, no. Krásný zážitky to byly. No, nahlas, ne. Vůbec se nestyď. No, piči, ne, jsem to říkal. Ty vole. Ale jo, tak jako na základce byly hezký zážitky, ale... Co, na co vzpomínáš třeba na co třeba vzpomínáš jako nejradši ze základní školy? Na paní Fríblovou. A jak sportovní akce, no. No to jsem se chtěl přesně zeptat, vy jste byla třída plná fotbalistů a jednoho DJ, tak jsem se chtěl zeptat, jak se jako turnaj zvládali. Ale vždycky jsme bojovali do poslední kapky krve a většinou jsme vyhrávali. No ale pak přišlo období 8.9. třídy a to bylo to období, kdy tebe a ještě jednou nechtěli pouštět na turnaje kvůli vašim známkám. Co to říkáš? A tohle podle mě to byla úplná kravina. A vypovídá to o tom, co se říká, že učitelé brání jako těm lidem být s vámi sportovci? Kdyby mě brali, tak už jsem úplně někde jinde. Můžu za to učitele, že jsem tady v Jacléři a kopu tady B třídy. K tomu se ještě dostanem, to si třeba nemyslím, ale... A k tomu se dostaneme v dalším tématu. Já bych se k tomu dostal klidně hned. Myslíš, že ze základky máme všechno probráno? Nevím, Radek nespomíná na základku rád, tak se... Tak ho nebudem trápit s tom. To přesně, díky, chlapi. Posuneme se k něčemu, co má rád, nebo co měl rád aspoň, nevím, jak to je teď. A to je fotbal. Já, co jsem začal hrát fotbal, tak ho hraju s tebou, což je nějakých 5 let. Hráli jsme spolu furt, stoperská dvojice a hrajeme spolu doteď. Už ne teda jako stoperská dvojice, já spíš jako občasný hráč základu, takový rotační týpek na té lavice, nosič flašek. Spíš do poháru na spíš, ano, spíš do těch evropských pohárů, mě šetří trenér. No chlapi, jak já kopu 13 let, viď, tady v Žacléři, párkrát jsem si ocit v Trutnově, tam mě to nebavil, protože tam jsou taky pindourové. No a nevím, tak jako žacléřský fotbal mám rád. Akorát mě mrzí, že se to tak rozpadá tady. No a myslím si, že té škole se to rozpadlo, protože my jsme byli ale dobrá parta kluků jsme byli. Měli jsme kopat do toho balónu občas. Ale teď to skolí zaprt a hlavně mě mrzí historie, že tady žacerský fotbal byl fakt dobrý a jestli se říká rozpadne, bude to akorát škoda. A tím to tenkrát to bylo ještě to tady, že o dost víc lidí byly prachy v tom fotbalu. Vlastně, no ale... Byla šachta hlavně, takže... Si myslím, že přes tu, nebo říká se, že přes tu tam hodně šlo peněz. Já bych se rád zeptal Radka, říkalo se o tobě, já si to pamatuju, v mládí. Ty jsi i teď pořád dobrý fotbalista, ale v mládí jsi byl výborný fotbalista. Věštila se ti velká budoucnost, minimálně třeba, jak říkáš, divize v Trutnově. Na čem to ztroskotalo? Bylo to v tvojí hlavě? Nechtěl jsi hrát vejš fotbal, nebo? Chtěl jsem hrát se svýma klukama od malička. S nikým jiným mě to nebavilo. O tom to bylo všechno. Prostě. Je to o tom to mít rád a hrát to pro radost. Přesně tak, já jsem to nehrál, už jsem někam dostal. Ale právě, že proto to říká, že u tebe to je škoda, že vlastně jsi byl nějak týden na tom kempu v Liverpoolu, no ne, nebo jak dlouho jsi tam byl. Ano, ano. Jak to tam vypadalo? Prosím,
trošku se rozpojde a řekni, jak to tam vypadalo, jak to tam probíhalo. Kolik ti bylo, když jsi tam jel a jak to tam vypadalo vůbec? Běžný den v Liverpoolské akademii, když jsi tam byl. Ne, tak mě tam bylo asi 11. Jenomže, no tak vždycky jsem přijel do toho kempu. No a tam prostě si sebou nemohl mít rodiče, že jo. Jenomže já jsem v tu chvíli vůbec neuměl anglicky. Takže tam na mě každý někdo mě něco mluvil a já jsem byl v prdeli. Takže jsem mě chtěl furt brečet, tak jsem furt chlastal, jako vodu, protože mě to zadržovalo toto brečení, že jo, takže to bylo jakoby špatný, no. Oni po mě něco chtěli, já jsem nevěděl, co mám dělat. Tréninky tak různě, že jo, tak tam prostě střely, sprinty, rychlost, všechno tohle, to ti tam, prostě dělal jsi tam různý věci, že jo. Překvapilo tě něco na těch tréninkách, co se třeba tady nedělá? Ani ne. Bylo to tak nějak stejný? Jo. A co hráči tam, co spoluhráči na tréninkách? Jo, byl tam jeden z metek, jmenoval se Deaton, tak jsem ho pak sundal. Ale jinak jako docela v pohodě, týpci tam, byl tam Arab, výborný fotbalista, chtěl se mnou kamarádi, tím, že já jsem mu nerozuměl. Takže to bylo v prdeli. Teď jsem mohl být někde, vole, v Liverpoolu třeba, vole, víš, tam hraje. Já jenom nevím, jestli to zaznělo, a jak ses tam dostal na to týdení? Tak, byl to. Přiletěl na žacelářský fotbal, to, agent z Liverpoolu. Ne, opravdu teď? Ne. Kruhne, tak. Jsem tam dal asi 12 000. Takže jsi to zaplatil, abys tam mohl absolvovat. Ale tak to jenom dokazuje to, že opravdu v tobě lidi viděli ten talent. A na konci ti dali prostě takový vysvědčení, že jo, a tam máš rychlost, střelí, tohle všechno, že jo, máš to obodovaný. A no a jak jsi dopad? Skoro ušel excellent. A to právě potvrzuje, že ti je docela škoda, ne? Jak a nebo to dávají všem, protože jste byli děti, tak vám asi nechtějí ublížit, ne? Ne, to ne, ale jsi odsazaný. Ale tak tohle už je minulost všechno a já koukám jenom na budoucnost. Hledám peníze. Ve všem jsou dneska peníze. No a to byla ta éra Liverpoolu. Pak jsme hráli starší žáci, nebo co bylo, a pak přišla aspoň pro mě nejlepší sezóna jako v mý fotbalový, dlouhý v fotbalový kariéře zatím. A to byli starší žáci. Přechod na velký hřiště. A to bylo to ta krajská soutěž a my jsme skončili snad čtvrtý a druhý v tom poháru. A to bylo pro mě, to byla parta, byli jsme dobrý a byli jsme na etí. Přesně tak. Na to, že se náš tým skládal ze 7 dorostenců a zbytek byli fakt jako mladší lidi. Tak prostě jsme hráli krásný fotbal, lidi se chodili koukat. A všechny to bavilo. Nás, fanoušky, byl to hezký fotbal. Teď no, už to bylo, no. A přesně po téhle sezóně, po tom vlastně píku, co jsme zažili, po tom stropu, nebo za mě, přišel ten rozpad. Spoustu hráčů se na to vysralo, puberta, a spoustu hráčů odešlo do Trutnova a vlastně se to tady rozpadlo a my jsme nezbyli nikde. Pokud já vím, já jsem šel na půl roku do Trutnova, tam mě to nebavilo. A ty jsi nehrál nikde, ne? Já jsem hrál v Trauči. Hrál jsi taky? Hrál jsem v Trutnově, no. A to stejný, bavilo tě to tam? Ne. Bavilo, no. No a po půl roce jsme se na to vykašlali a začali jsme trénovat tady s Ačkem, kde jsme vlastně doteď. Jistě. Kde vlastně to, jakoby... A tomu bych se dostal, jaký je, kolik ti bylo, 16, když jsi přišel do Ačka? 15 nebo 16. Jaký bylo přijetí od starších hráčů vlastně? Ale jo, bylo to docela dobrý. V pohodě, prostě brali nás jako normálně, chlapi už skoro. A fotbal proti chlapům? Je to o hodně velký skok oproti dorostu? Ne. Tyhle tři děti? Pro mě ne, já nevím. Asi to každý vnímá jak jinak. Záleží jako... Davide, pro tebe to byl skok? Dostat z dorostu do Ačka? Já se do toho nemůžu dostat doteď, jako by asi tak tomu. Ač je pořádnej skok. Rozdíl tam je, že tam prostě jsou jiný fyzický síly, no. Spíš to mám v hlavě, víš, že prostě, nevím, nejde mi to. Já mám právě rád, že to je tvrdší fotbal, že tam jsou ty chlapy, že to není jakový to, že... To mi tohle právě sedí, jsi rychlostní silovej typ a tohle ti sedí, přesně si myslím. Jo. Jako za mě, nevím jak za Honzu, podle mě seš, nebo i tuhle půlku sezóny jsi byl jeden z těch lepších hráčů v Amustu. A to jsem byl pokorý s Kocovinou v zápase. jak to vidíš ty, Honzo? Jo, asi určitě, tak ono hlavně, asi jo, asi bych řekl, že jo, je to jeden z těch lepších, ale mě i proto, že tam každou chvíli hraje někdo jiný, protože někdy jde 6 lidí takových, někdy 6 lidí jiných.
To je právě ten největší problém tady v Baníku. Takže pokud poslouchá někdo, kdo třeba hraje dobře fotbal a nemá kde hrát, tak Baník je jako volný. Určitě se otevíráme všem hráčům. Potřebujeme každou nohu, jak se říká, ve vesnicích. Jo, hlavně to je o tom, aby vás to bavilo, že jo. Měl jsi někdy chuť skončit s fotbalem? Jo, tak to je jasný. Ale ten fotbal je prostě láska, je to něco, co tě drží při životě, prostě beru to tak, odreaguji se. Teď zase nevím, jestli jsme to řešili a v kolika jsi dostal, se dostal k fotbalu, pamatuješ si to? Kolik ti bylo, když jsi začal? Ve 4 nebo v 5 letech, ne? Takže už od malička. Jo, tak to je jasný. Vzpomínám a Honzíka Horváta Sarýho, že jo, výborný trenér. Taky by měl dorazit do našeho podcastu, tak se na tebe zeptáme, jak vzpomíná on na tebe. Ale bych možná vynechal takovou otázku. Tak možná vynechal. Já myslel po fotbalové stránce. No to doufám. To je docela metrčku zasedlej. Pan táta Horvátu. Tak jo, asi jsme u fotbalu. Jo, ještě bys nám mohl říct, komu fandíš takhle ve fotbalovém světě. A tak tým jako Barcelonička. Ta teďka je v krizi, co? A tak nedaří se. Hold. Co říkáš na přestup Ferrana Torrese? Bude to dobrý přestup? Včera, nebo kdy hráli včera, dával góla, ne? Jo. Já si myslím, že se tam akorát spálí, jako každý hráč se tam teďka šel. Podle mě to je taky, nebo myslím si, že to je naprosto nesmyslný, jakože v tom Manchesteru hrál, tak nechápu, proč jako je přestupoval, ale je to tak Španěl. Je to Španěl, ano, přesně tak, možná Španěl, ho táhne nějak zachrání po Barcelonu. Tak to stejný byl Garcia před půl rokem, nebo před rokem, že? No a pak hráči, že jo, tak Lionel Messi, to je srdcovka a hodně mám rád Ansu Fati. Tady se opět zranil včera. Bohužel. Platíš mi pivo dneska večer. Mám 200. No a abych asi přišel k dalšímu tématu. A to je rap, protože ty nejsi jako známý tady jenom díky fotbalu, ale vydal si i jeden track společně spíš, s jedním rapperem tady. Spíš feed, jakože. Feed. Nebudem tomu dělat, nebudem udělat reklamu. Ano. Jenom... Až dorazí do podcastu, tak mu tu reklamu děláme. A feed pro lidi, kdyby nevěděli, jakože mu nahrál, jak to říct česky? Spolupráci. Udělal spolupráci s jedním rapperem. Jo, tak nevím, tak lákalo mi tam to pivko, co tam měl doma, že jo? Jako, ty jsi to vlastně tenkrát udělal za 2 kozly, nebo za kolik, ne? Asi za 5. Pak jsem šel na trénink. A jo, tak nevím, byla to blbost, hloupost, akorát ostuda, no. O čem byl ten song, jenom zkráceně? O šukání, mora. Šukování je hezká věc, no, ale pak když už takhle rapuješ, tak to není moc hezký. A Radek před chvílí docela pěkně popsal svůj život, takže vemte si, on si dal 5 kousků, nahrál feed a běžel na trénink. Respekt, ne? To je jakoby Radek v kostce, si myslím. Akorát, že tam nebyla žádná žena. Myslím si, že ženy v tom životě dělají jakoby, nebo aspoň já tě tak vnímám, že prostě jsi takový ten bad boy. Když jsme u těch žen, že prostě po tobě jdou a ty toho dá se, že vůbec nevyužíváš. Taky si myslím, že každá, který se zeptám... Každý, který se zeptám, tak jako líbí se jí, no? A ty jako moc holek neměl za svůj život. Neměl, no. Já mám kamarády, to mi stačí. A ještě furt přemýšlím, že myslím, že jsem teplej. Joke. Ne, já nevím, tak prostě čekám, až přijde nějaká, která mě bude bavit, nějakým způsobem přitahovat. A zatím taková asi nepřišla, no. Nepotkal jsi životě žádnou takovou? Já tak jako každá mě občas přitahuje. Ale tak to si vezmu radši na chvilku jenom, ne? No. Takže se spíš jako na vážný vztahy, nebo bys jako, jak to říct, úletům nebráníš se? Tak zatím radši ty úlety, než potkám někoho, s kým chci do nějakého vážného vztahu. Takže kdyby si teď potkal někoho, s kým bys si chtěl být, tak do toho jdeš, i když ti je teď, kolik tě je? 18. No já vím, já jsem to řekl, jako to byla řečnit. Kolik? No, už ani nevím, co to je. No jako šel bych hnedka, že jo, samozřejmě. Jsem 2 roky alone, tak jako nebránil bych si. A svůj bývalou si miloval? Asi ne. Stopnout. Už jsme mohli pokračovat. Jdem? Tak měli jsme nějaké technické problémy, co se u prvního podcastu asi dá odpustit, ne? A můžeme je teda dál, tam, kde jsme skončili. Davide, máš slovo. Já jsem právě skončil u těch holkách, o tom, jak bys, jakoby, jestli bys šel do vážného stavu a tak. To se probral. A teď
vlastně my jakoby častokrát se takhle s klukama jakoby bavíme o našich problémech s holkama. Tenkrát si pamatuju ten zážitek z té myslivny. To jsme seděli pro diváky, my jsme seděli na myslivně v Žatce hři v kruhu venku na lavičkách. A seděl nás tam asi pět, ještě pár kámošů a povídali jsme si tam o problémech s holkama. A přišel na radu Radek a řekl svůj takový vážný problém, pamatuješ si ho? Pamatuju. Můžeš ho říct? Že můj největší problém s holkama byl, když jsem si ho udělal asi za pět vteřin. Tak takový problém má Radek s holkama. Já se tě zeptám, měl jsi někdy jako zlomený srdce, zažil jsi někdy ten pocit, kdy... Tak nalomený jako asi. Ležíš doma v posteli a seš prdeli, máš deprese, chybí ti holka. Cíle, teďka jak jsem dva roky sám docela tak... Jak jsem dva roky sám teďka tak... Docela to na mě dolejá občas, no, ale jako není to nic vážného. Dneska bude akce, tak si něco vezmu na noc a bude to dobrý. To na mě to dolejá mrtě teda. Jak to máš ty, Honzo? No... Taky už občas mám chvilky, je to hlavně pro dobrých akcí, kdy seš fakt šťastný a teď přijdeš domů a seš tam vlastně sám, tak to je fakt jako hodně. Hlavně ty víkendy jsou těžký, v týdnu myslíš na jiný věci, práce. Právě, že já bych... V týdnu máš zase deprese ze školy a z práce, no, ono já bych se tak střídá. No tak, a ty se bavíme o holkách, tak. Já bych řekl, že ty víkendy jsou právě dobrý. Drží furt na dokud sračky. Dokud nepřijdeš domů. Pokud jsi se svýma kamarádama, je to super. Než přijdeš domů. No, ale tak. Tak ty přijdeš většinou nalámaný. Takže jdeš hned spát. No, jo, tak jako by já nevím, ale já to nevnímám to nějak extra, abych pravdu řekl. Takže určitě bude koukat hodně tvojich slečen. Seš teď sám. Jsem teď sám. Takže seš otevřený. Jsem otevřený. Moje náruč je vždycky k dispozici ženský. A tady Honza zmínil, že právě šklípeč je furt na sračky, u toho bych zůstal. Protože teď se mu doneslo pivo, a kdybyste viděli jeho úsměv, který nastal. K nezaplacení. Pivo je život, chlapi, to si pamatujte. Jo, ale úplně zdravý není mít 10 ráno v sobě 4 škopky a 2 braníky z toho, to není podle... Tím nic proti, vole, braníku, ale... Jo, kdybyste nás chtěli sponzorovat, klidně. Klidně začem, vole, plastaty 2 litra z plastu. To je nějaký dobrý občas. Občas, jo, občas bodne. Když nejsou peníze. Jo, oni tam nemají, vole, kolu za 9 korun, kokoti. Jo, no. Takže kdybych měl říct jednu věc, kterou bys mohl pít do konce života, tak je to pivo. Jedině. A jíst? Nejoblíbenější tvoje jídlo? Ty vole, si pizza. Pizzu bych mohl taky jíst. A nebo praženou nebo z pizzerky? To je asi jedno. To je asi jedno, jedno. Mě taky. Já mám rád tu restaurante, reklama. Taky můžete pít rád. To. A bude jíst jenom mraženou. Ale ještě... zapije ty braníka. A ještě klidně to, vepřoknedlo zelo, to je fakt jako vynikající jídlo. No právě, teď jsem to chtěl říct, že jídlo, který mám nejoblíbenější. A pizza to není, ale zas pizza je jídlo, který bych mohl jíst furt, chápeš? Prostě moje, třeba to nejoblíbenější jídlo bych řekl třeba knedlo vepřo zelo. A dám si ho jeden, dva dny a třetí den už ho nechci. Když to mraženou pizzu si dám večer klidně 5 dní za sebou a mi to jedno. Já myslím, že teď hodně lidí překvapím tím, když jsme u těch oblíbených jídlo, že moje oblíbené jídlo nejsou knedlíky. Já třeba mám radši špagety. Třeba. Špagety jsou taky dobrý. Ty jako můžu těstoviny, to mám moc rád. Ale zase špagety, ty vole, mám rád to... fakt jako jenom s tím česnekem a s tím kečupem a sírem. Já, česnek, která nemám rád na špagety. Já to fakt miluju. Furt lepší jak nějaká boloňská sírová na to a tohle to, ty vole. Tak to nesouhlasím. Já nevím, no. Mně to je asi jedno. Já si mám špagety s kečupem a se sírem a... No hlavně jak tam je hodně síru, tak to je, no, jak tam je hodně síru. A nejlepší je ten Adam obyčejný, žádná gouda nebo... Ale když k tomu není pořádný kozlík, tak to je na hovno. Zase reklama, kdyby. To už je. To jsou tři reklamy, vidíte, my ty reklamy umíme zakomponovat, kdyby jsme někdo chtěli. Martine. No jinak dneska mám na sobě tričko Jordan. Dneska mám na sobě tričko Jordan. Trenky Levis. Takže taky si ozvěte. Já zase hodně mám rád Adidas, když jsme u těch značek teda. Ty mám nám budou boháči. Co ty, Dáru? Nevím. On je takový sekáč ten... Sekáč ve dvoře. Sekáč ve dvoře, ano, ty vole, to nesmím na někoho vzpomenout, tak to je sekáč ve dvoře. Víš název?
aby jsme udělali reklamu. Nevím, ale oni budou vědět. Takže ti kde stojí aspoň? Ty vole, já neznám dvůr. Není na nějak. To nám řekne, až přijde moje máma do podcastu. A ne, že by dělala sekáče, ale pracuje ve dvoře, takže to tam zná. A proč jsi tak zase, ty máš rád sekáč, ale mámu bys tam nechtěla, aby tam dělala? Co když teď bude poslouchat paní ze sekáče? Úplně jsi to teď znehodnotil. No, ale zase bych znehodnotil i mámu, víš? Takže to je jako nic, nikoho nechci znehodnocovat, vážím si každý práce na tomhle světě. Všichni jsme si rovní. Myslím si, že touhle odrbanou frází jsem to docela... Všichni jako si jsou rovní až na mě. Já jsem vždycky něco víc. A přesně proto jsi hostem pro tenhle podcast. To je hodně kontroverzní osoba. Ty jsi vlastně neslavný lomeno slavný, si myslím. Dneska jsi mi právě posílal screen, že bys sem neměl vůbec chodit. Protože si na tebe někdo založil fake účet. To jsem tak ne... Jo, to ti neposílal. Ne. Jak ses tam jmenoval? Nějaký Michal asi, nebo ne. Ne, Tadeáš Veselý, nebo nějak. No nějak tak, asi. To je hodně jako, jak to říct, dobře vymyšlený jméno, Novák, Veselý, to jsou takový, no. Jako to fakt si na tom fejku dáš záležet. Nebo jo. Horák třeba. Nebo Škliba. Škliba znám jednoho, dva na světě, jako je tebe a tvýho tátu. Já mám tátu? Zdravím tě, oci můj. Jsem v televizi, tak ti. Ještě mi pošli 200 na účet, mám za co chlastat dneska. No dneska, když jsme u toho dneska, kam jdeš dneska večer? Jdeš na... Jdu na žácerskou diskotéku Oldies. Come on lidi, pojďme všichni, uděláme tam bordel. Což já musím dodat, že DJ dělá náš zvukař, takže... Ano, shoutout Hans Petru Žálek, DJ je... Na Instagramu Hans je to jméno, kdybyste ano, chtěli sledovat. Označíme, sledujte nás, Instagram neslavný, uděláme si takový reklam, nebo... No, reklamní okénko. Takže Instagram neslavní, Facebook neslavní... Naše soukromé účty... Naše soukromé účty jsou Hans je to jméno, Honza Horvát a Pospisil Dada. A ty seš jak? Potržítko. Radek Skliba. Potržítko. Sledujte nás na všech účtech, ať vám nic neunikne, protože máme s tím a... podcastem obrovský plány. Ano, ano. A právě, že bych... Sledujte Instagram a zakládáme TikTok, ten by tam právě po tomhle dílu podcastu už měl být založený, určitě asi. Stejně jako YouTube a Spotify. Ano. Já ještě chci zmínit, že pokud mi pošlete 200 na účet, tak posílám nudesky. Což holky chcete. Ale jelikož podcast vydáš v neděli, tak mu to bude stejně k hovnu, protože na diskotéku jdem dneska. Ale on to využije i příští pátek, takže klidně pošlete. Když už jsme u těch žacerských diskotékách, nechci jako jim machrovat, uděláme taky trošku reklamu sám sobě. Protože vlastně jako je žacerskou diskotéku Vertigo. Diskoklub Vertigo. Diskolet. Diskolet. Přesně to není diskotéka, to je Diskolet, to je prostě země. A právě ji pořádá moje máma, takže shoutout, neboli poklona mý mámě. Jak bys přeložil shoutout? Držte hůl. Asi jo, poklona nebo nějaký... To je šadá pratko. Já vím. Je vidět, že... To byl joke, ty se z toho Liverpoolu nedorozuměl. Už víme proč. A to byl joke. Asi jako podsta, no, tvojí mámě. Že to vlastně oživila, je to super. Máme, my mladý kam máme chodit, já jsem taky mladý, když si to nemyslí tady David. A je to dobrý vlastně. Je to dobrý. Když už jsme u toho, my s Honzou neděláme jenom podcasty, poslední tři oldiesky. Oldieska, to je žacerský slang pro diskotéku, protože tady se nehraje nic kromě oldies. Tím nechci podceňovat DJ. Shoutout DJ Vašek a DJ Jeňa. Kteří určitě bude, taky máme v plánu oba dva pozor do našeho podcastu, určitě se dozvíte víc o nich časem. A právě to je to, že skončil jsem u toho, že vlastně my se tam staráme s Honzou o bezpečnost poslední dobou. My jsme se v životě nervali a za poslední tři ty jsme tam byli jako dost zamotaný do takových straček. A vždycky to vyšlo vítězně pro nás, bych si troufal říct. Ale můžem klidně, Radek se usmívá, zůstanem u těch bytek, co ty a bytky. Ty seš vášnivý bouřlivák. Já nejsem konfliktní člověk, já se tomu určitě vyhejbám. Radko, budeme, fakt je to rozhovor. Nevím, tak jako dřív jsem byl trošku magor, teď už to je trošku lepší. Důvod? Proč byl jako... Já nevím, většinou mě vždycky někdo nasáhl, jsem byl ožralý. Takže jsi agresivní typ. Nejsem. Stačí ti málo k tomu. Tak jako každý... Když jsem opilý, tak jo. Jo. Takhle střízlivý, mám v píči prostě. Ale dřív jsi neměl. Teď už máš, mi přijde a dřív... A to tě dost jako ničilo i v tom fotbalu. To byl co zápas, tak žlutá. Ty jsi... A v životě se vám nedostal redku. Nedostal. Červenou kartu. No, tak ty. Já nikdy jsem nedostal červenou. Jednou jsem
týpkovi napálil přímo na hřišti a dostal jsem žlutou. Podřel náš to je jak bývalý jak trenér. Pan trenér Drábek řval, ať tě nevyhazujou, že vás je málo. Jo. Jo, takže dobrý. Nevím, ale tak... Radši vždycky rozděluju ty bitky, než abych jako vyvolával. No a já bych se vrátil ještě k těm diskotékám. Ty nejenom, že navštěvuješ žaclerskou diskotéku, ty máš rád vlastně v celém jako okrese, řekl bych. Rád navštěvuješ tyto diskotéky. A tak jak si, tak mám rád, poznávám nový lidi, tohleto, že jo. Holky samozřejmě, že jo, jsem Alone. Sám. Kdyby měl co. Tak nevím, prostě jako. Ale tak jako, nevím, spíš ten Trutnov jenom, že jo. Hoši, a... Do Hradce nejezdíš na nějakou větší diskotéku? Ne, tam jsou fajnský mora. A když jsme u toho, s tou diskotékou, já jsem dneska šel po ulici právě natáčet tenhle podcast. A šel jsem a potkal jsem asi dvě 12-letý holky, jak jdou přede mnou, před Vietnamcema, a říkají. Před jako vietnamským obchodem, tím jako nechci jako, a říkají jako, že dneska je diskotéka, tak třeba dorazej. Vlastně a není dětská předtím? To nevím, máma nic neříká. I když ono v dnešní době, to taky si o tom klidně můžeme popovídat, je to hrozný. To náš, letech začínají. To náš kamarád Marek, si myslím, že by se měl rád s těma 12-letýma holkama. Proč Marek? A nechme to vlastně bej. Ještě z něj tady uděláš uchyla. No a tak když už jsme u toho, co ty myslíš o dnešní době? Protože na diskotéku chodí hodně 15-letých holek, už je to jako pohodě, nebo je... Já nevím, tak taky jsem byl na první diskotéce ve 14. Ale... Dobře. Kde? Pod Májem, v Trutnově. Tam tě pustili? Jsem bojický gangster. Jo, ale tak já nevím, ty vole, když se tam chovají normálně, když se nevžeru na sračky, nejde tam pičoviny, tak to je v pohodě. Jo, když se jdou zatancovat, jasně, ale že už chlastají třeba. Jo, kac si daj. Moje děcko to není. Jako jo, no, tak je asi tohle jak to. Ne, se tak to názor, však, já neříkám, jo? Že to je nějaký. Jako určitě neříkám, že to je dobře, že jo, ale. Je to prostě... všude to je tohle. Ano, prostě... ta doba je taková, jaká je, asi se to nezmění, podle mě to bude jako spíš horší a horší, že jo. A je to asi i tím, že prostě k tomu mají ten přístup, víš, že dřív třeba, nevím, jak tomu byl dřív, přístup, ale prostě vím si, že no, ty, dřív ty kdybys byl 13-letý kluk, tak si tu flašku seženeš, kdybys chtěl. Prostě seženeš. Vždycky jako máš někoho, kdo ti koupí. Ano, bez nějakých větších problémů. Jo to jo, ale tak si, my jsme se ale neukazovali tak na světla. My jsme si koupili ve 13 ano. flašku, ale byli jsme někde zalezlí v ano. lese. Za punchlem. No, a teď mi přijde, že jako... Když jsi vidět, tak jsi vlastně největší frajer, ale přitom jako no, tak nemá. No ano, já, nebo my se tak měli, že prostě jsme se schovali a pak už ne. A chodili jsme třeba právě tady jako víc do ulic za paneláky právě a tak. A já jsem byl vždycky z toho úplně jako posraný, víš, že prostě. A mně přijde, že ty dnešní děti se vůbec nebojí, víš, že to dělají. A to je ono, když už tam byl, tak v 10 na tebe někdo zakřičel z okna, což je tady běžná věc. Nebo rovnou zavolal policajty. A nebo zavřel slamo a šel, nebo si zdrhal a šel do prdele, že jo. A dneska, když to vidím, jdeš po ulici, ty vole, tak oni to mají úplně u prdele, že jo. Přijedou benga, pošlou je do píče ty děcka a servis. No, a tak to je, a to je špatně, že jo. No a tak ty máš na sobě od včerejška něco novýho. Co to je? Jo, tak byl jsem včera na tetování. Je to tvoje první tetování? Je to moje první tetování. Měl jsem si vytetovat štíra, jelikož jsem znamení štír, že jo. Mám to od kliční kosti až po cecku skoro, abych tu pravdu řekl jako. Tak... Ale jenom pravdu, Radku. Hodinu a čtvrt jsem byl v křesle, no. Občas to zabolelo, občas to lechtalo. Ale jo, jsem spokojený. No, vlastně, když se to bolí, to já se chystám mít, a jako já jsem takovej postránek. A jen tak, kdo mě zná, tak ví, jsem hodně citlivý a mám z toho strach. A dá se to přežít. Je to bolest, která... Bolí tě to trošku, prostě není to nic, co bys nevydržel. Ne. Máma říká, že to je, když se trhají chlupy. To když mě segra trhala obočí, tak jsem skoro brečel, ty vole. To si dělám sám. Dneska jsem si zrovna... Trháš si obočí sám. Jo. Mě to dělala sestra a teď už je ze mě tak nasrá, že mi ho chce vytrhat znova. No tak. Sestra je jinak naše grafička. Jo, segra je moje grafička. Jsme takový rodinný podnik. Miluju domču. Já si jeho segru jednou vemu. Super, a kdo si veme mě, taky jsem... My tady furt zmiňuješ klípeč, jak je alone, ale my jsme zase vlastně jak je alone, takže...
Když na vás nezbyde škodíbeč, tak můžete furt napsat nám. A peníze z podcastu budou nám. A Honza, náš zvukař, právě na mě kejvá, že je taky alone, tak můžete psát i jemu. Takže by si jaký občas to hrábil na poštěváka. Chceme dodat, že Radek z toho rozhovoru nebude mít peníze, my tři možná jo. Takže vybírejte správně. Jenom, že Radek má všude nějaký kšefty, chám. To jo, a dneska jde zbůstovko na diskotéku, kšeftař. To jsou ty kšefty. A tu hodinu, co jsem tady s váma, tak to už je tak 15 000 v prdeli, chlapi. Si už to je docela dost. Na kolik vyjde taková kérka, jestli to není tajný? No, já bych, no, knával jsem 3 000. To je docela dost, no. Spokojený s výtvorem. Tak chlapák byl v pohodě. Cíčko jsme dali, všechno, kafe mi udělal netka, jak jsem přišel. Takže říkám, jako, ten přístup se mi líbil a je to hezky udělaný. Ano, ale o tom to je, o tom přístupu toho tate, a nejenom tatera, to je kadeřnice. Já si radši připlatím 500, než abych tam poslouchal nějaký píče. No, jasný, no. Takýho zmrda, fakt nechci. Zmetka. To je v klidu. Můžeš tady mluvit prostě, ale najď ho. V rámci možná, podle mě se Radek docela drží na to, jak mluví normálně. Ale Dádo, nech toho. Je vidět, že z těch Lampertic, tam je trošku jiná mluva, no. No a když jsme u toho, jakoby, co nám sedí a nesedí, tak bych se možná, jakoby, přesunul k rubrice našeho podcastu. A to jsou plusy a mínusy žacléře. Co tě sere na žacléři a co máš rád? A co tě baví na žacléři? Tři věci. Cokoliv, co tě napadne? Nemusíš ani tři věci. Věci. Ano, lidi cokoliv. Věc. Tak plusy. Že mám tady kamarády. Že mám tady nejlepší kamarády. Hraju tady fotbal, protože fotbal je život. A Dominika. A mínusy. Mínusy jsou takový, že tady jsou krysy. A dál nevím, však se dokonalý docela. Paš na ty krysy. Já bych určitě zmínil i to, co mám třeba rád já, to je, že je to krásná příroda. To, jako, že jsme vyrůstali v přírodě, to je... To bych taky určitě řekl, no. Že prostě, a jako v rámci možností tady klid. A občas ten klid je i jakože ten mínus. Jasně, jasně. Že prostě když... Pátek a v sobotu večer určitě. Když není jednou za měsíc diskotéka, tak tady fakt člověk nemá co dělat. A fotbal, no. Přesně. No a ještě bych teda přes se vrátil, trošku zavrátím úplně na začátek. A mě zajímá dětství celkově v Žacléři. Ne škola, ale jako s kamarády, jak si trávil čas. No tak, jo. Třeba 4 roky mi byly a měl jsem hnedka vedle v paneláku kamaráda Románka. To je tady Haneze brácha. Který mimochodem teď stojí naproti a směje se a baští nějakou sušenku. To je Kinder Pingví si tady dává. A nelil si přes nějaká. A to fakt jako byla náhoda, že my jsme se sešli v půlce cesty třeba v 6 ráno. Fakt jako v půlce cesty jsme se sešli v 6 ráno a prostě šli jsme si hrát, protože jsme se chtěli pro sebe stavit takové. Vy jste chodili ven už 6 ráno? Třeba. Prostě jsme vstali a teďka jsme šli. Ty kráso. No. A takhle to fakt jako často se stávalo, že jsme se prostě probudili, hnedka jsme šli ven a sešli jsme se prostě v půlce cesty. Co jste dělali třeba? Co bylo vaše jako nejčastější věc, co jste dělali? To je pravda, to si moc nepamatuju. Tak hráli jsme často na policajty a zlodě, házeli jsme si na koš, kopali jsme si tohleto. Pak mě Roman čikanoval. Tak no, to jsem se zažil bytkař. Si šikanu? Jako mladý? Nikdy. Nikdy? Jo, zažil. Zažil. Povídej, ale nejmenuj možná. Ve školce. Toho. Skurvenej David Geci. Každý ráno, co jsem přišel, tak ten vošklivej zmrt mi dal granáta na nos a každý ráno mi tykla krev. Možná tohle, to s tebou udělali takovýho drsňáka. Pár let potom jsem ho na řemeslech zbyl jak psa. Takže se zpomstil jak v amerických filmech. Si piv, more. Na mě nikdo nebude takhle. Mluví pivo a už mluví cigánsko, ale je to dobrý, my chceme i romský publikum získat na svou stranu, takže... Klidně dneska řekni... Baša byl tam v klubu, brácho. Takže chás mi rokář věci. Tak jo, tak asi jestli nemáš už ty co říct, nebo se zeptat, nebo... Jenom chci říct, že miluji Domču. Ale furt je alone, když mu napíše jiná, on si to rozmyslí. Jo, tak možná, ale Domča je Domča.
Tak asi jsme. No a my se asi teda rozloučíme s prvním dílem. Ještě jednou teda, protože fakt bychom to bez nich tady nezvládli. A to teda Honzovi Petržálkovi. Obrovský dík za to, že nám pomohl se zvukem. Děkujeme i Domče, která nám pomáhá se sociálníma sítěma a s grafikou. A uvidíme se teda asi u dalšího dílu. Určitě to sdílejte, prosím. Pomozte nám trochu, aby se to dostalo mezi žacelerský lidi. A když to bude mít aspoň liter plus. A pokud budete mít nápad na nějakého fakt zajímavého, tak bude stáka, pár dva se šklíbičem. Můžete už, pane Radku, být ticho. A kdybyste měli někoho, kdo zažil nějaký fakt příběh, který by nám chtěl říct, tak ne, ať se nebojí napsat. Ano. Souhlasím, já jsem můžu, tak ještě bych jako poděkoval tomu Jeňu, že on ne, že jenom nám půjčil mikrofon a on tady s náma teď sedí celou dobu, drží hubu, což určitě není jednoduchý, pro mě by to aspoň jednoduchý nebylo, on se tváří, jak kdyby mu to nevadilo. Určitě si přijeďte někdy do Žacleře a poslechněte si jeho DJ set. Tak. Opravdu to stojí za to, jestli nějaký zlatý grál vesnický diskotéky, tak to je právě Jeňa s jeho tátou, který to dělají fakt dobře, si myslím. A to je asi všechno. Děkujeme posluchačům, sledujte nám na sociálních sítích. Na Spotify, na YouTube, nás najdete na Instagramu, Neslavní, Facebook Neslavní, ale spíš Instagram, Facebook moc už není. Ano. Spíš Instagram, tam budeme dávat všechno důležité. A děkujeme i hostovi samozřejmě Radkovi, že dnes jako otevřel s námi, nebylo to určitě nic jednoduché a oni pro jednoho z nás. Ani přesně tak. Takže děkujeme a na dalšího hosta se snad už příští neděli můžete těšit, kdyby byla změna, určitě na Instagramu dáme vědět. Mějte se hezky. Děkujeme, nashledanou. Nashledanou, díky moc, čau.